Ahoj, já vás vítám u 11. dílu z naší kariéry za Spartu v anglické lize. Minule jsme hráli finále Carabao Cupu proti Tottenhamu, které jsme zvládli. No a teď se vrhneme do dalšího poháru, a to FA Cup, kde se v 5. kole utkáme proti Sheffieldu Wednesday. Beru teda B tým, protože Ačko je úplně vyfluslé z toho minulého zápasu. V finále se hrálo až do prodloužení. Sheffield hraje o jednu ligu výš, hraje opět nějaký střed tabulky. A minule jsme sice zvítězili v Carabao Cupu, ale taktéž jsme vypadli ve čtvrtfinále Papa John's Trophy, tudíž FA Cup už je jediný pohár, ve kterém jsme, a kdyby se nám podařilo vyhrát i tenhle, rozhodně by to nebylo na škodu. Samozřejmě výhra v Carabao Cupu je obrovský úspěch, ale kdybychom k tomu přidali i FA Cup, to by bylo už úplně o něčem jiném. Teď jsme mu dali dobrou kosu. Čvančara, zasekni. Dobře, patička krásně na zeleného. Ještě jednu přihrávku, ještě na střed, Sáček, naznač a zkus. Pojď tam ještě, Vinčev, tak tam můžeš jít do hlavy, ne? Proti nám chytá Nica, který se teda dostal do Sheffieldu Wednesday, bývalý Spartan. Tak uvidíme, jak nám to proti němu půjde. Jank to, zkus. Nica skvěle chytá, ještě. Daněk, hochu, ty mu to zpracuješ. Daněk. Čvančara, dobře na Vinčeva. Pojď zpátky na Čvančaru. Já jsem mu to tam mohl poslat. Tak pojď ještě jednou, Minčev. Pavelka, ne. Nesedla ta střela vůbec, ale. To jsem přetáhl moc, ale nevadí. Zkusíme z toho něco vymyslet. Jank to sám ještě? Pravačka, no tak to bude skoro až na aut, ne? Šup. Špatná, špatná přihrávka, moc přetažená. Dobře zelený vybojoval. Minčev. Ty čekáš prostě, až k tobě ten balón dojde. Pojď, Daněk, a zkus. Nevadí. Ještě to má Čvančara. Naraž si, Čvančara, boom. No, je to tam. Konec prvního poločasu a konečně se prosazujem. Tady krásná narážečka. A Čvančara to levou uklidil. Nica se natahoval marně. A tenhle ten gól do kabiny nás určitě do druhého poločasu uklidní. Pojďme teda na druhý poločas. Soupeř nějak extra moc šancí neměl. Až tam na jeden rožek. Každopádně můžeme být rádi za ten gól. Čvančara, pojď, naběhni si. Dlouhá, dlouhá. Daněk. Ty kokozochu, jak tě tam sejmuli. Ale čistě no. Dobře, Čvančara. Pojď sám, udrž to. Ty vole, klíčka a stojíš na místě. Pošli mu to a střela. Břevínko. Zelený, pojď, zpracuješ, dobře, a hazej to do vápna. Pojď, hlava, boom. Rožky. Přetahují na druhou stranu. Daněk se tady otopere, ale míč nevybojoval. Co teď? Dobře, krásný sklus. Pošli to zelenému, výborně. A počkáme si na podporu, která přichází teď. Pavelka, Minčev tam nabíhá. Střela. Nica skvěle chytá. Střela z velkého úhlu, možná jsem to mohl ještě přihrávat. Ale krásně tam Pavelka našel Minčeva. No tak, kdyby ses rozběh, děkuji. Zelený, Daněk. Vrátíme zelenému. Střed, krásně Jank to. A někdo, pojď. Čvančara, zkus z první. Tyčka další. Hochu, břevínko, tyčka. Co ještě? Pojďme hezky přes střed. Fortelný. Krásná otočka na Minčeva. Z první, boom. 25. řada, no. Dobře, Krejčí vybojoval. No a pojďte, někdo si tam naběhněte. Ježíš, to je přihrávka zase. To nemá cenu ani komentovat. Pojď tam do hlavy. Sice vyhraná hlava. A teď už je vybojovaný míč. Juliš. Minčev. Zkus sám. No ne, už jsem to tam viděl. Další střela od Minčeva. Opět z úhlu, tentokrát teda asi z nejlepší pozice a bohužel furt to tam ne a nepadnout. No a teď pozor, ať tady nepřijde nějaký dlouhý balon za obranu, už je to tady. No. Dobré, toto kovář má. Juliš se tady nech, jak se necháš odstrčit? Ty kokos. Dobrá přihrávka. No. Naštěstí vedle, ale úplně z ničeho nic šance. 5 minut do konce, tak snad neinkasujem a bude stačit i nejmenší možná výhra. Ideální by bylo samozřejmě ještě nějaký ten gólík přidat.
No. Pojď tam, kovář. Ty kokos. Co to je, rožek ještě? No. 30 sekund. Odvrátit roh. Odkopnout ho co nejdál pryč. Dobře. Těžké tam pojď. Ne. Ty vole. No nakonec ubráněné. Výhra 1-0 teda k postupu stačí, ale takovýhle závar ke konci. Zbytečně jsme si to zdramatizovali. Dal postupuje taky Newcastle. Aston Villa porazila 1-0 Slávii. Reading porazil 2-1 Arsenal. Wow. Bolton poráží 2-1 Hull City. Everton vyřadil 2-1 Manchester United. Burnley uspělo až 5-4 na penalty proti West Hamu a postupuje dál taktéž Liverpool, který vyřadil 2-0 Brighton. Tak jsem zvědavý, koho dostaneme v 6. kole a narazíme na Bolton. To není tak hrozné. Máme tady další nové vyskautované hráče z Česka. Konrad Kováč, potenciál 65, nazdar. Branislav Sýkora a Augustin Sýkora, potenciál 88 a tady potenciál až 83. Můžeme si je tu zatím nechat. Havel Černý, toho bychom teoreticky mohli podepsat, uvidíme, jak dobrý teda bude. A tyhle ty dva borce tady zatím nechám, ale asi je podepisovat nebudu. Čeká nás teď Leighton Orient venku, je to tým, který pokukuje po playoff, takže zápas tu bude rozhodně těžký, proto jsem vzal i A tým. A opět prohráváme 2-1. Kuchta v závěru prvního poločasu srovnával stav na 1-1. Bohužel hned v úvodu druhého poločasu jsme inkasovali a to skore už vydrželo až do konce. Měsíční zpráva od skauta, který je ve Španělsku a máme tady teda hodně nových hráčů. Tenhle borec potenciál 89, 90, 85, 86, 88 a tenhle 81. To nejsou vůbec špatné nové objevy. Já je tady klidně všechny zatím nechám, ať se o nich dozvíme něco víc. Rozhodně zajímavé objevy. Teď se ale pojďme soustředit na 6. kolo FA Cupu, což je vlastně čtvrtfinále. Myslím, že jsme z těch možných soupeřů dostali toho nejjednoduššího. Bolton hraje taktéž třetí ligu a řekněme nějaký ten lepší střed. Takže to je rozhodně hratelný soupeř, každopádně víme, jak tyhle ty zápasy můžou dopadnout. A doufám teda konečně v nějaký golovější výsledek, samozřejmě v náš prospěch. Pozor tady na to, dobrá přihrávka. No a Heča měl hned obrovskou práci. Krásný zákrok od Heči. A jenom díky Hečovi jsme neinkasovali hned z první akce. Výborný zákrok. Tak budíček, hoši. Takhle by to nešlo. Trochu nevím, co tady dělá Laporte, ale vybojoval balón. Zkus centr. Je přetažené, tam nikdo není. Dobře se tam nedohodli. Škoda, že jsme u toho míče nebyli první. Pešek, Sadílek, otočka, střela, bum. Krásná levá. Jednoduchá otočka, hop na levačku a bum. Ujímáme se vedení teda 1-0, byť to skóre mohlo být klidně opačné. Pojď, Karabec. Ochu, kam až vyrazil ten balon. Pozor tady na tu přihrávku. Pešek to pohlídal krásně. Pojď, Krejčí, vybojujem to tady. Dobře si nás udělal. No, krásná přihrávka, prodloužení. Pojď, vybíhej. Heča chytá. Krásná akce od Boltonu, ale Heča jim opět tuto akci zmařil. Krásně jsme vybojovali míč, ale Bolton nás nenechal ani zaútočit a už mají balon zpátky. No a teď pojď, Kuchta. Výborně. Hoď mu to. Karabec, zpátky na Kuchtu. A přetáhni to na druhou stranu. Sadílek, hlava, bum. Škoda, že se tam nevyšponoval. Měl tam proti sobě o hlavu vyššího soupeře. Zkusíme to tady na Krejčího. No, Břevínko. Hochu. Třetí tyčka za poslední dva zápasy. Pojď tady Wiesner. Sadílek. To, ale penaltička, penaltička. No. Úplně jasná, hochu. Sadílek si krásně zasekl a borec do něho zajel. Penaltičku máme. Kupne si ji určitě Kuchta. Pošleme ji hezky doprava nahoru. Ty vole, to jsem přetáhl možná. Nepřetáhl. Pěkně zkušeně pod víko, nazdar. Nekompromisně Kuchta. Tady si to borec moc předkopl, tam bychom mohli být první. Dobře mu to Wiesner ukopl těsně před centrem. Výborně Krejčí vystoupil. Karabec. No, ťukni mu to, výborně.
Kuchta, pojď, hoď si to. Ty vole, ale jsi tady sám. Dobře, ještě klíčka. Pošli to. Střela. Výborně. Kuchta se tam z toho krásně vymotal a pak našel Karabce, který stál už jenom tváří v tvář golmanovi. Zachoval chladnou hlavu a svojí slabší pravačkou to teda uklidil k tyčce. Poločas teda 3-0, pro nás krásné vedení. A teď už můžeme v klidu ten zápas jenom dohrát. Pokud samozřejmě zbytečně neinkasujeme, ale teď krásný ťukec, Karabec znovu, boom! Vedle. Vedle. Jak to můžeš minout toto? Takový krásný ťukec, hochu, a ty to takhle zazdíš. Už jsme mohli mít úplný klid. Haraslín, pojď sám. Pojď sám. Zasekni si. Klička. Pod sebe. Prošlo to až na sadílka. Kuchta ještě. Zkus střela. Dorážka, Karabec, tyčka. To už je čtvrtá tyčka za poslední dva zápasy. Jindra Hojer vybojoval, Haraslín má míč. Pojď Jindra Hojer na lajně. Pojď na Haraslína. No ty vole, ty jsi to přetáhl zas. Mělo jít na Haraslína toto. Bolton se žene do útoku. Má posledních 10 minut a nutně musí dát gol. Krejčí ale všechno zastavil. Přespeška rozehrává krásně. A tady je čerstvý Juliš a Čvančara. Pojď. Hoď si to. No a jdeš sám. Zkus levačka. Bum. No tak neskoušej tu levačku radši. Pojď, udržíš to. Haraslín. Šup. Zasekni. A nabíhá Juliš. No. Pojď tam. Hochu, kdyby si trošku zatlačil a chtěl se tam procpat. Hezky. Na peška. Do běhu. Šup. Pešek sám. Už. Vyražená střela. Nevadí. Juliš opět u míče. Hezky našel Krejčího. Dobře, dobře. No a sám. Dorážka. Krejčí to vzal na sebe. Pojď na Čvančaru. Ne, to je špatné. V závěru jsme teda měli ještě nějaké takové šance a pološance. Nakonec ale rozhodl první poločas, který jsme vyhráli 3-0. A tak taktéž i celý zápas končí. Postupujeme tím pádem do semifinále, kde postupuje taktéž Aston Villa, Liverpool a Everton. A do semifinále, kdybych si mohl vybrat, tak bych prosil, aby jsme neměli Liverpool. Děkuji. No, tak nic. Máme teda nejtěžšího soupeře v semifinále. Každopádně to znamená, pokud semifinále zvládneme, tak by finále nemuselo být zas tak složité. Ale nejprve se tam teda musíme dostat. Kvůli pohárům máme taktéž mnohem méně zápasů odehráno v lize. Takže doufám, že teď v těch simulacích pozbíráme nějaké body. Máme tady venkovní zápas proti Northamptonu, který má, mám pocit, pozměněný znak. Má tam teda napsáno 125 let, takže že by teď bylo nějaké výročí založení tohohle klubu, je to dost možné. Zápas teda končí bezgólovou remízou a naše série bez výhry venku v simulovaných zápasech se tak opět protahuje. Nastává další reprepauza, takže se budeme muset opět vypořádat s velkou absencí našich hráčů. Domácí zápas proti Mansfieldu bychom ale mohli zvládnout, byť je to tým, který je aktuálně na páté příčce. Výhra 1-0, zranil se nám teda Kuchta, což není vůbec příjemné, rozhodl teda gólem Karabec, ale zranění Kuchty je teda rozhodně něco, co jsem určitě nechtěl slyšet. Uvidíme, jak je to vážné, na 8 dní jenom, OK. Fú, tak teď se mi teda ulevilo. Na 8 dní to rozhodně nějak zvládnem. Každopádně musíme teď upravit naši sestavu, protože těch hráčů, co je mimo, je opravdu hodně. Máme teda hodně kombinovanou sestavu. Uvidíme, jak to dopadne proti 16. Wimbledonu. 3-0 výhra, trefili se Minčev, Daněk a poté Krejčí. Takže jsem rád, že jsme tenhle ten zápas zvládli za 3 body. Uvidíme, zda se nám takhle zadaří i proti 12. Gillinghamu. Bylo by fajn přerušit tu sérii bez výher venku. Remízka 1-1. Ale jakým způsobem? Od 8. minuty hrajeme v početní výhodě. Ve 12. minutě Minčev nedá penaltu, pak nás teda pošle do vedení Juliš. A v 77. minutě soupeř srovná. Toto je teda docela ostuda, no? A hrozná smůla zároveň. To, že takovýhle zápas nezvládneme vyhrát, to je napováženou, no? Doufám, že teď 22. Carlisle United totálně roztřískáme. Máme zpátky hráče, co byli v reprezentaci. Hrajeme doma a máme áčkovou sestavu, hochu. Jestli to nebude 5-0, tak nevím. 4-0, OK, taky beru. Lehké zranění Čvančary, to snad nebude nikterak vážné. Góly dali teda klasický Karabec a poté Haraslín, Čvančara a Hojer. No tak to není úplně lehké zranění. Čvančara nám bude chybět 8 týdnů.
Naštěstí se teda po 8denním léčení vrací Kuchta, ale Čvančara na 8 týdnů out? To jako může být problém. Do toho se ti na tréninku zraní Lukáš Sadílek, naštěstí teda jenom na 7 dní, ale hochu, můžete být jako zdraví? Ne. Zápasy, co nám chyběly, jsme teda nějak odsimulovali, pár bodíků jsme pozbírali, ale taktej jsme jich docela dost postráceli. Na Plzeň teď aktuálně ztrácíme 2 body a máme stejný počet odehraných zápasů. Každopádně nad Doncasterem máme náskok 7bodový, oni mají navíc odehrané 2 zápasy navíc, takže tu první trojku bychom měli v klidu uhájit a postoupit tak přímo do třetí ligy. To bude ale z dnešního videa všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, zanechte nějaký komentář, no a budu moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.